No, tak já osobně teda společenské hry hraju tam nesmírně rád. Co ty? Já taky. No, my se nejvíc scházíme při tom hraní jako v hospodě, když čekáme na jídlo, že jo? Tak to třeba hrajeme macháčka nebo hrajeme sirky. No a potom doma, když třeba se dostane zázrak a vypnou televizi a nejde televizi, nebo na horách, kde na pokoji, že jo? Tak třeba nemusí zrovna být jiná zábava, tak se vytáhnou společenské hry. Je to tak? Ano. No, ona na té hře, že jo, to jsem zvědavý, že ti to šlo, je dobré, že nutí děti ke strategickému myšlení. Ve slova smyslu, že se nemyslí stahu na tah, ale že v té hře se musí přemýšlet jako strašně moc tahu dopředu, naplánovat si to, že jo. Vlastně umožňuje ta hra jako procvičit. Tak my si to pořídíme určitě, protože je to zase taková hra, jak se říká, z jiného těsta. Myslím si, že je zábavná a že vám to akorát tak prospěje, že jo? Jo. A i na dlouho, to znamená, že děti se dlouho zabaví. Jako není to žádná 20-minutovka a to. Je to tak? Ano. Musíš říct ano, je to tak. Ano, je to tak.